Tak já mám tady ukázku vlastně svých hodin, takže tohle je srdce a krevní oběh. Je to hodina, kterou jsem měla s osmákama, kdy jsem tady využila do prezentace obrázek, který jsem si stáhla, nebo udělala jsem si ho v Korintu, vyfotila jsem si ho. Je tady cévní soustava, žáci tady vidí systém cév, žíly a tepny, umístění srdce v hrudním koši. Řekli bychom si k tomu nějaké pojmy, které by potřebovali, a případně tenhle obrázek jim můžu vytisknout a oni si ho vlepí do sešitu. Tadyhle mám stavba srdce vnější, kdy opět zase děti by dostali nějaký obrázek, který se lepí do sešitu, aby tady měli nějaké ty pojmy, horní dutá žíla, dolní dutá pravá komora, levá komora, a využívám tady ten 3D model, kdy vlastně si můžeme s ním různě otáčet, můžeme si tady říkat ty jednotlivé pojmy, takže třeba aorta, když na ní kliknu, tak vidíte, že ona vlastně barevně se zvýrazní, já se s ním můžu pootočit, žákům řeknu to, co potřebuju. Případně dost často využívám tady ten skrytý popis, když už tedy víme, známe nějaké pojmy, tak můžeme si jakoby na procvičení něco zvýrazním. Kdo ví, tak třeba řekne, někdo třeba tipne, tak je to třeba plicnice nebo tadyhle pravou komoru. Takže to je využití toho 3D obrázku, potom třeba na vnitřní stavbu jsem měla podobný obrázek, ale ráda bych vám spíš ukázala, tadyhle jsem si dělala sama ty obrázky, že jsem si je nafotila, ty chlopně. A zase si žáky řekneme ten rozdíl dvojcípá, trojcípá, poloměsíčitá. A na 3D modelu, který se vlastně pohybuje, tak si potom s žáky můžeme vysvětlit, jak ty chlopně fungují, že se otvírají, jaká je jejich funkce. Můžeme tady si udělat tenhle ty šipky. Mně osobně teda přijde lepší tady ten jakoby proudění krve. A zase žáci tady mají možnost názorně vidět, že vlastně srdce je rozděleno na dvě poloviny. Jednou prochází ta odkysličená krev, druhou prochází okysličená krev. Vidí tady vlastně tu systolu a diastolu, kde si můžeme vysvětlit vztah a uvolnění. Vidí, že to funguje proti sobě. Je tady krásně vidět i otvírání těch chlopní. Takže tohle je využití 3D modelu. Další, co jsem využila, to je vlastně možnost nahrát si tu animaci jako video, kdy vlastně jsem to sama osobně teď využila pro svého synovce, který se na mě obrátil, že vlastně nerozumí látce, kterou jim paní profesorka ze střední školy poslala, a chtěl to nějakým způsobem vysvětlit. Takže jsem takhle do prezentace nahrála si to video, to srdce, něco jsem mu k tomu řekla, vysvětlila, a on má možnost si to potom sám doma několikrát zkouknout, když tedy nemá jakoby možnost přístupu ke Korintu jako takovému. Tak další, co jsem dost často využívám, tohle je vlastně příprava na trávicí soustavu, tak opět tady mám nějaký obrázek, kde máme možnost zkoušet si jakoby popis, takže vnitřní a vnější stavba zubu, takže korunka, krček, kořen, případně potom vnitřní stavba, zase bychom si k tomu řekli nějaké pojmy s dětmi, procvičili bychom si sklovina, zubovina, případně ta vnitřní dutina zubu, kde jsou nervy a cévy. Vidíte, že obrázek si můžu přiblížit, oddálit, otočit, jak potřebuju. Tadyhle v této hodině jsem i využila ten zoomový obrázek, kdy ty zoomové obrázky jsou vlastně normálně ve škole, bychom se na to takhle nepodívali, protože ty možnosti škol takové nejsou. Tohle fotografie zubu, kdy všichni si myslíme, že zub je na povrchu hladký, když takhle přiblížíme, tak vidíme, že tady máme ty kanálky, ty dentinové kanálky, kterými vlastně mohou pak ty bakterie prostoupit až do vnitřku zubu a způsobit ten káz. Takže tady jsme si s dětmi vysvětlili, proč si vlastně čistit zuby, že ty maminky mají pravdu. Tak další tady mám využití, to bylo letos z deváťáky, jsme dělali pohlavní soustavu, což je takové téma, takové ožehavé, tak jsem využila vlastně tento model,
kdy tady mám pohlavní soustavu ženy a tady přes to sdílet jsem si vytvořila omalovánku. Toho. Vidíte, to se potom uloží do počítače, nebo jsem si to tam vložila do té prezentace a vlastně každý žák potom dostal takovýto obrázek, který si vlepí do sešitu a já potom, když jsme si říkali jednotlivé ty pojmy a vysvětlovali jsme si, co znamená, tak oni si to buď to vybarvují, nebo si to jenom třeba zakroužkují a napíšou si k tomu nějaký pojmy, které oni jakoby uznají za vhodný, že by měli vědět a vlastně si vytváří nějaký takový jednoduchý pracovní list. Další, co jsem využila letos ještě s deváťákem, je geologie. To je samotné téma, které je moc nebaví, takže jsem se snažila dělat trošku nějak, aby jsme to zvládli. Když jsme dělali krystalovou strukturu, tak kromě toho, že dělali model ze špejlí, tak jsem i využila právě tady v Korintu, je připravené takovéhle jakoby šablony, které vlastně pak, když si vystřihnou, tak z toho můžou sestavit ten krystal různých, to je třeba křemen. Takže opět jsem si udělala snímek obrazovky, který potom jsem si vytiskla, žáci dostali a vytvářeli jednotlivé ty kameny. No a poslední věc, kterou tady takhle mám, jsou vlastně ty mezipředmětové vztahy. Občas se právě stane, že během hodiny narazíme na něco, co děti neznají ještě, tak tadyhle mám třeba 3D model ozonu, na který jsme narazili, když jsme teď z šestáčky dělali ozonovou vrstvu, tak jsme si tady mohli ukázat, co to vlastně je, že tady je vlastně kyslík a na ní, který je dvoumocný a na něj je přilepený ještě jeden a vlastně tvoří to takovou jakoby trojici. Zase se s tím můžu různě pootočit, přiblížit jim to. Případně tadyhle máme nějaké poznámky, takže bychom si k tomu mohli říct ještě něco dalšího. A pak se mi ještě stalo, že jsme v rámci té atmosféry narazili během počasí na bouřku a došlo na to, proč vlastně se při bouřce nesmí běhat, takže opět jsem využila obrázek z fyziky, kdy tady, já nejsem žádný fyzikář a některé pojmy opravdu jsou takové, jakoby, kterým ani člověk nerozumí, když to tady na tom modelu se dá snadno pochopit, proč vlastně zůstat při bouřce stát na jednom místě, že ten panáček tady je teda na nějakém jednom obvodu a tím pádem mu nic nehrozí, když to tady, když překročí z jednoho na druhý, tak dojde k tomu zásahu a může to být pro něj nebezpečné. Takže to je využití v rámci těch mezipředmětových vztahů.